Ne, obrazovka. Povinnosti jsou povinnosti. Tak my tě jednou najdem. Tyjo, tohle to před holkama neříkej. Naše oblíbený osmičky. Tak kde ta svině bude stát, kde je to oblíbený křoví? Tam. Povinnosti vytáhnu. Jsou povinnosti. S takovouhle já si doberu jako ke 100% posádce na té KV2, to je úžasný. Můžete to, proč tam hraješ ne 100% posádku? Ano. Tohle bude taky lehký úkol. Naše oblíbený osmičky. Proti ním jsem silnej. Tak jako jo. máme 900 alfu, tak je jenom fér, aby nás to do těch osmiček hodilo. Bacha kolego, je to střetnutí. Já už jsem vyrazil právě na louku, že jo. Dobrá, dobrá, v pořádku. Tak kde ta svině bude stát, kde je to oblíbený křoví? Támhle. A už se tam zbořil strom, výborně. Tak jdeme hledat lajta. Kolo, počkej, tak co tam kurva sedí? A prolítla. Jo, oni mají dva lajty, a. Prolítla. Taky prolítla. No přeměřil jsem si. Tak my tě jednou najdem a ještě najdem, tak to budeš mít krásný. Já si nejsem úplně tím krásný jako jistý. No myslím si, že pro jednoho z nás to bude jako moc krásný. Já se obávám, že ten... Já myslím, že to je jako krásný měl ten burák. Vypadá takový jako rozesmátej od ucha k uchu. Jo, hevino, jdi bojovat do města. Pardon, teď já už jedu, ježiš. Tak já ne. No jsem neřekl tolik. To já samozřejmě poslechnu vyššího volání. Co ten burák na proxy dělá s tím mým lightem? A, už ano. To chápu. Jo ty vole, počkej, on to hází po mně. Ty jsi asi hodně rozlobil. Tak to pardon, kolego. Už není naštvaný. Tak co, Filo, jak to feeluješ? Dělal ten burák radost tobě nebo mě? Já mám takový zvláštní pocit, že udělal tu radost spíš tobě. Já doufám teda. To se dozvíme na konci bitvy. Tato informace přijde až po reklamní přestávce. Tady to bude ještě ostroučký. Ahoj! Oh, já se netrefil! To mohlo být tak pěkný. Jasně no, tak týpek bez míři. Jsi někoho obšťastnil? Jo, no a oni obšťastnili mě. Jejich káverůjka mi to tady prohodila. Mezi těma špriclem a bezmíření, no. Ty vole, no, ale to je... To damage, já už to nechci hrát, vole, 100 damage. Do Slávka. To damage není hodně. Ty krávo. Já myslel, že se přesuneme ke kulometům, ale když si vytáhl tohle, tak to já zase odmlouvat nebudu. Mně se začíná být malinko nevolno. Vole, já tolikrát trefím obrazovku jako ty, tak to se s tou obkreslím, ty. Vole, to je jako kepovando grando. Ale man, on nic netuší. Kam ti to udělám? Sem? Docela dost. Vyzkouším to za 20 sekund znova a lépe. Ale Filo, tohle to před holkama neříkej. Že jsi takhle dlouho vybíral, kam mu to uděláš a nakonec to nestálo ani za řeč. No mám krásných 240, tak jedině, že by mi to zlepšil ten burák. No, já to nebyl. Já to byl. Kdo tady píše burák? 832, low roll, no.